Ahoj, zlatičko. Dnes si přečteme pohádku o Ošklivé káčátko. Začínalo léto a pole i louky se zelenaly. Břeh řeky, kde seděla kachna na hnízdě, byl porostlý kvítím. Seděla na vejcích už dlouho a byla z toho unavená. Jak dlouho to ještě bude trvat, vzdychala pořád do kolečka. Jednou ji přišla navštívit jedna z kamarádek, která žila na nedalekém statku. Kačkáč zvolala polekaně, když se jí matka kachna pochlubila vajíčky. Máš v hnízdě nějaké divné vejce, to mi věř. Vypadá jako krocaní. No jen se podívej, pokračovala. Vždyť je alespoň dvakrát větší než ostatní. Když kamarádka odešla, usadila se kačenka opatrně zpátky na hnízdo. K její velké radosti začala vejce jedno za druhým pukat. A brzy z ní byla pišná matka šesti krásně žluťoučkých káčátek. Nádherná rodinka, pochvalovala si matka Kachna hlasitě. Všechna jsou překrásná a čiperná, jako já za Musím pro ně vymyslet nějaká pěkná jména. V hnízdě zůstalo jenom to obrovské vejce. Když konečně puklo, byla z toho kachna celá nesvá. Kačkačkač, kač, kač, to přece nemůže být moje káčátko, je moc velké a ošklivé. A opravdu nejmladší skáčat bylo v porovnání s ostatními. Tak veliké a ošklivé, že matka Kachna hanbou nevěděla, kam s očima, když se před ní objevilo. Příštího dne se Kachna vydala k řece. Brzy všechna její káčata vesele plavala za ní a ona se nemohla ubránit pocitu radosti a píchy. K jejímu překvapení se ukázalo, že ošklivé káčátko plave ze všech nejlépe. Cítí se ve vodě víc doma než jeho sourozenci, říkala si matka Kachna, když pozorovala největší mládě. Když si káčata poprvé zaplavala, zamířila matka Kachna po cestičce ke statku a káčata se za ní pomalu batolila. Teď musíte být hodná a chovat se, jak nejlépe umíte, domlouvala jim maminka, když byl statek na dohled zavedu vás ke kachní královně. Je to nejváženější kachna na statku. Na ní záleží, jak vás na statku přijmou. Návštěva ale nedopadla dobře. Nemohu ti blahopřát, řekla kachní královna matce kachně. Šest tvých káčat je opravdu krásných, ale to sedmé je tak ošklivé, že tady mezi námi Nemá co pohledávat. Souhlasím s tebou, královno, zahudroval zlostně veliký krocan, který se rozhodl hlasitě projevit svou nelibost. Nikdy v životě jsem neviděl tak ošklivé káče. Jakoby to nestačilo, rozběhla se jedna ze slepic k nebohému káčátku a bolestivě ho klovla do zadečku. Ošklivému káčátku nastal opravdu těžký život. Děvečka se ho snažila nakopnout pokaždé, když šla přes dvorek, a slepice ho neustále proháněly po dvorku. Dokonce i jeho sourozenci se mu vysmívali a nechtěli si s ním hrát. Ošklivé káčátko bylo tak nešťastné, že se rozhodlo z dvorku utéct. Nikomu nebudu chybět, říkalo si smutně, když opouštělo statek. Neumělo ještě létat a tak se pomalu batolilo, až došlo k velké mokřině. Žili tu divoké kachny a brzy jedna z nich přilétla, aby se s ošklivým káčátkem pozdravila. Odkud si sem přišlo, chtěla vědět divoká kachna. Kdo jsi, že jsi tak strašně ošklivé? Ošklivé káčátko doufalo, že ho divoké kachny nechají žít s nimi. Ale jednoho dne, když pozorovalo divoké kachny létající nad mokřinou, ozvalo se hlasité prásk a jedna z kachen se zřítila z oblohy k zemi. Ještě rána ani nedozněla a přihnal se obrovský hnědý pes s otevřenou tlamou a káčátko strnulo hrůzo. Psisko mu sice neublížilo, ale káčátko pochopilo, že mokřina se nikdy nestane jeho domovem. Raději odtud hned odejdu, rozhodlo se. Když se začalo smrákat, uvědomilo si káčátko, že už daleko nedojde. Ve světle měsíce spatřilo malou chaloupku, která jakoby zvala k odpočinku po namáhavé cestě. Možná mi dovolí, abych u nich zůstalo, zadoufalo ošklivé kachňátko a zamířilo ke dveřím. <kým> Otevřela stařenka se slepicí na rameni a kocourem u nohou a pozvala káčátko dál. Můžeš u nás zůstat, jak dlouho budeš chtít, pronesla v lídně. Ale každý den mi musíš snést jedno vajíčko. Její vlídná slova káčátko velmi potěšila. Avšak stařena jenom předstírala, že jí příchod ošklivého káčátka těší. Jakmile zjistila, že káčátko neumí snášet vajíčka, začala na ně křičet a honit je po kuchyni s koštětem v ruce. Její kocou na káčátko nepřátelsky syčel a slepice je bolestivě klovala. Jednoho dne kocour na káčátko vyprskl. Ty hloupé, ošklivé káče, zmiz z našeho domu. A slepice se krákoravě přidala. Proč od nás neodejdeš? My tě tady nechceme. Káčátko bylo tak nešťastné, že hned příštího rána vyklouzlo z chaloupky a vydalo se na cestu. Nikdo se s ním neloučil, Nikdo mu nepřál šťastnou cestu. Ošklivé káčátko se cítilo tak smutné a opuštěné, že si přálo umřít. Celý den putovalo bez odpočinku, až došlo k rybníku. Jakmile bylo ve vodě, plavalo sem a tam, a potápělo se, a přestalo se cítit tak opuštěně. Tady zůstanu už navždy, řeklo si káčátko. Brzy však přišly chladné noci a listí na stromech začalo žloutnout a opadávat. Ještě než se k zemi snesly první sněhové vločky, zvedlo jednou ošklivé káčátko oči vzhůru k šedé obloze, po které se honily tmavé mraky a spatřilo krásné bílé ptáky s dlouhými ladnými šíjemi, mířící někam k jihu. Ach, jak jsou krásní, zvolalo káčátko. Kéž bych byl jako taky tak půvabný. Káčátko na krásné ptáky nemohlo zapomenout, ani když ledový příkrov začal uzavírat hladinu rybníka. Káčátko plavalo sem a tam, ale voda kolem něho pomalu a nezadržitelně zamrzala. Jednoho rána se káčátko probudilo a nemohlo se pohnout, protože ho uvěznil led. Asi by umřelo, kdyby náhodou kolem rybníka nešel chalupník a nevšiml si ho. Chudáčku malý, sklonil se ke káčeti, přece tě tady nenechám zamrznout. Dřevákem rozbil led kolem polomrtvého káčete a vyprostil je z mrazivého zajetí. Káče bylo tak zesláblé, že se vůbec nebránilo, i když mělo hrozitánský strach. Neboj se, utěšoval je muž: Strčím tě pod kabát, aby ti nebylo zima. A odnesu tě k nám domů. Chalupník byl chudý, ale věděl, že jeho žena se bude o káčátko pečlivě starat, aby se zotavilo a zesílilo. Jakmile přišel domů, Přivolal ženu, která nebohé káčátko něžně vzala do náruče. Samozřejmě, že se o ně postarám, řekla. Zůstane u nás tak dlouho, dokud nezesílí natolik, aby mohlo létat. A co děti? zeptal se muž. Myslíš, že mu nebudou ubližovat? Jeho obavy byly oprávněné. Děti se ke káčeti nechovaly nijak laskavě. Chtěli si s ním hrát nahoněnou a pronásledovali je po rozlehlé kuchyni z kouta do kouta. Káčátko bylo tak vylekané, že vlétlo do díže s mlékem a mléko se rozlilo na podlahu. Já je chytím, vřískalo děvče a hnalo se za ním. Ne, nech mi je, já je chytím, okřikoval sestru chlapec. Dokonce i jejich matku převrácená díž tak rozlobila, že se pustila do honičky spolu s dětmi. Káče bylo tím rámusem kolem tak polekané, že vrazilo do máselnice. Děti se tomu smály ještě víc. Ubohé káčátko bylo tak vystrašené, že už ani nevědělo, kde vlastně je. Chlapci se málem podařilo vystrašené káčátko chytit, když se pokusilo utéct po otevřenými dveřmi z kuchyně. Když bylo venku, rozeběhlo se káče ze všech sil přes zasněžené pole pryč od chaloupky. Venku se ukrývalo před nepohodou, kde se dalo, a nakonec se mu podařilo přežít dlouhou, tuhou zimu. Jednoho rána, plného teplého jarního sluníčka, pocítilo ošklivé káčátko příliv sil do svých křídel. Teď se už opravdu mohu vydat do širého světa, řeklo si, když se vzneslo do vzduchu a rozletělo se. Po chvíli se dostalo na diarně rozkvetlý a krásně vonící park a na jezírku spatřilo pár krásných labutí. Pohled na tak krásné ptáky naplnil ošklivé káčátko obrovskou radostí. Seznámím se s nimi i kdyby mě chtěli zabít, že jsem tak ošklivé, pomyslelo si a rozlétlo se k jezírku. Přistálo na hladině a plavalo k těm nádherným ptákům. Zapte mne, jestli chcete, zvolalo ošklivé káčátko a pokorně sklonilo hlavu. Stalo se však něco nepředvídaného když se uvidělo v zrcadle vodní hladině, nevěřilo svým očím. Nebylo už ošklivým rozježeným ptákem, kterého nikdo neměl rád, ale nádhernou bílou labutí. K jezírku právě přicházeli dvě děti krmit labutě. Začali házet do vody kůrky chleba, když tu holčička zvolala. Podívej, podívej, nová labuť a je z nich nejkrásnější. Dobrou noc a sladké sny.